Dělení desetinného čísla celým číslem. Tak, já tady mám připravený tři příklady, na kterým vám chci ukázat, jak to dělení funguje. A... Hned se zastavím u první chyby, kterou mi ty děti ve škole dělají, a to je, že už, jak tady vidíte, desetiny čárky, tak už si to tady chtějí něčím násobit. My jsme zvyklí, když uh, počítáme například takovýhle příklad: 3,416 tisícin děleno 0,8, tak si to tady vynásobíme deseti, aby jsme se tady zbavili té desetinné čárky. Takže tady máme pak 34,16 děleno 8 a už dělíme. No a teď, já když mám to zadání takhle, tak ty děcka tady vidí desetinou čárku a už se toho chtějí zbavovat, jenomže pak dělí 80 nebo tady by dělili 800 a to je zbytečný. Vy se řídíte tady tím druhým číslem. Pokud v tom druhém čísle není žádná desetiná čárka, tak můžeme hned dělit. Tak jediný, na co si musíte dát pozor je, co si zatrhnete, kam až zatrhnete e, při začátku toho počítání. Koukejte, tady. Já tady mám 341. Vím, že ta osmička do trojky se mi nevejde, ale do 34 ano. Takže já si zatrhnu 34 na poprvé a jdu normálně dělit. 34 děleno 8 je 4, 4 x 8 je 32 a do 34 mi zbývá ještě 2. Sepisuju další číslo. 21. 21 děleno 8, to je 2, 2 x 8 je 16 a do 21 mi zbývá 5. A teď sepisuju další číslo, to je 6, ale já jsem v tuhle chvíli teď tady překročila přes tu desetinou čárku při tom sepisování. A v tu chvíli já ji tady udělám do toho výsledku. A dělím dál. 56 děleno 8 je 7, 7 krát 8 je 56 a zbytek 0. Takže výsledek je 42,7. Když teď zkusím zkoušku, jestli mi to vyšlo, 42,7 x 8, 8 x 7 je 56, pětku držím, 8 x 2 je 16 a 5 je 21, 2, 8 x 4 je 32 a 2 je 34. A protože jsem tady měla jedno číslo za desetinou čárkou, odděluju jedno číslo odzadu ve výsledku. Vidíte, že číslo, co mi tady vyšlo, je stejné jako v tom zadání. Tak, teď tady mám tu desetinou čárku o jedno místo jinde. Vůbec nevadí, zase zkusím, kam až se mi ta osmička vejde, do 34 se mi vejde, protože tady je ta desetiná čárka, já to klidně takhle můžu oddělit a jdu dělit. 34 děleno 8 je 4, 4 x 8 je 32, zbyde mi 2, sepisuju další číslo, ale dívejte, teď jsme tu desetinou čárku překročili už teď, takže já už teď ve výsledku dělám desetinou čárku a dělím dál. 21 děleno 8 je 2, 2 x 8 je 16, a 5 21, se píšu další číslo, 56 děleno 8 je 7, zbytek 0. Jo? Takže vyšlo 4,27, když bych to vynásobila 8, mám tam dvě desetiny místa, takže pak ve výsledku bych odtělovala 2 a dostanu se na těch 34. To je ještě pořád v pořádku. Tak a teď Další věc, kde se dělá chyba, je tady ten poslední příklad. Já tady mám jenom trojku. A ty děti mi dost často takhle zatrávají 34 a jdou dělit. To nemůžete. Vy na poprvé můžete zatrhnout maximálně k té desetinné čárce. Nesmíte jít přes ní. Takže tady já si můžu zatrhnout jedině tu trojku. Dál jít nemůžu. A teď dělím. 3 děleno 8 do trojky se mi ta osmička vůbec nevejde takže tady mám nulu 0 8 je 0 a kolik je do tří zbytek 3 a teď se píšu další číslo a už jsem přešla přes tu desetinou čárku, takže tady dělám do výsledku a teď už dělím normálně. 34 děleno 8 je 4, 4 x 8 je 32 a 2 je 34, se píšu jedničku, 21 děleno 8 je 2, 2 x 8 je 16 a do 21 je 5 a se píšu 6, 56 děleno 8 je 7 a zbytek 0. Tak, takže pamatovat, že na poprvé můžete maximálně k desetinné čárce. Můžete míň, tak jak to bylo tady, nemusíte úplně až k ní, nebo můžete přímo k ní, ale nesmíte na poprvé přes ní. Jo? Takže takhle dělíme desetinné číslo celým číslem.